Šamánková, bojuj! Bojuj, ty moje kudičko krásná! Ale měli bys to zvednout, nebo vám vyjde do stromu. Tady jsme na hraně koryta. A dolů. A ještě jednou. Chceš kus chlapa, tak pojď. Ty piču. Ty vole, mě už začínají bolet záda. Bojuj, Šamánková. Ty vole. Musíš. Já to nevydržím na záda. Tak si sedni. Tak tě Karl vystřídá. Já si potřebuji sednout už. Tak nasuň mu tam bednu, nasuň mu tam bednu. Problém. Karl? Jo, tak dá, pojď. A nezvedej ty špičku tak nahoru, jo? Šup a další, pojď. Asi z besa. Pojď. A další. Invalida na Ebru. Sundej mu tu hůčku. Valošku. Co? Sundej mu tu hůčku. Není veliký, nebo jak 160, ne? Super. Já radši půjdu na ty. Na vokouny, vole. Máš tam šanty pláze. Jak nás točí z lodí. Okej. Karl. Danke schön. No ty vole. A šup? Prostě zavez nás ke břehu, ať se můžeme fotit, jo? To mám první musí. No jo. Dobrý. Je velký? Je. Minimálně stejně jako ten předtím. To je větší. To je největší, no. Když si to trknu nahoru, ti povolí, že se brzdí. To je dvojka. Dá si stváně. Jo, to je jedno. 190. Co jsi říkal? 190. Povolím. Jo. Stáhni zarážku. Já se potřebuji sebe vycapat. Dobrý, ne? Já mám záda, víš. Ty vole. Ty záda. Merlín, pojď. Ty záda, ty jsou úplně vajzí. Dobrý, jo, ještě si ti dá, tak ještě půl metříka stačí. Stačí, ještě půjde. No, vše ne. Jo, tak to je pěkný tady to. Je motor je venku? Jo. Nechce se mu. Ten to šlupl pěkně. Alša, tady. Tak. Pojď sem, bebečko. Chceš pomoct? No jo, to je dvoječka, kluci. Jo. To je Macek. Ale nebojoval tolik. Nemá to víc snů? Ne. Bojoval, vole. Ale ne tak moc. No to si myslíš? Jak si hačal, tak to asi není ono, že? Ne, no to, protože tam se dobře zapřeš, víš. Jo. A hele, v prackách já sílu mám, vole. Tak v pořádku. Akorát, že ty záda se mi zapřeš. Tak dobrý, jak ho změříme? Ty stojí